Napadlo mě, jestli bys nechtěl sex. S tebou? Mm-hmm. Tady? Teď? Mm-hmm. No jo. Fajn. Hned přijdu. Vážně sex? Dobrý. Tomáš. A teď se uvolní. Za pár sekund to začne. Co začne? Milování, co jiného. Zničil si kontakt. Co kontakt? Ani jsem se tě nedotk. Ale já myslela, že se chceš milovat. Tak říkáte tomuhle? Je dokázáno, že umělý sex produkuje vyšší množství alfa vln během přesunu sexuální energie. A co bys řekla tomu, kdybychom to zkusili po staru? Brr, to je hnusné. Myslíš tekutý transfer? Myslím šoustání, divočinu, mambo, šuky. To už se nedělá. Co pak nevíš, k čemu vede výměna tělních tekutin? Jo, to vím. Děti, cigaretka, výdání ledničky. Promiskuitní výměna tělních tekutin byla jedním z hlavních důvodů úpadku společnosti. Po AIDS přišlo RNS, po něm bylo UBT. A jedna z prvních věcí, kterou doktor Cocteau udělal, bylo, že postavil mimo zákon veškeré výměny tělních tekutin a označil je za společensky nepřijatelné. Dokonce i transfer tekutiny dutiny ústní. Nesmí se líbat? A já to tak uměl.